Tak nazdar, borci. Pokud jste si mysleli, že už na kanále Moravacars.cz to už nebude nikdy nic zajímavého, nikdy nic oldschoolového, tak to jste se hodně pletli. Dneska vás tady vítám v interiéru jednoho z těch nejkultovnějších aut. Ano, je to Volkswagen. Ano, je to transportér. Ovšem jaký? Zrozvíte až za chviličku. Pohodně se pozaďte, bavte se. A pokud by vás takový content bavil, tak určitě palec, odběr, like a zvoneček. Tak hoši, teďka si asi povídáte, ten drahoš se nám úplně zbláznil. Co vám to se ukazuje za krám? Starej, rezavej, bez tak lakovaný, stočený kilometry, nějaká prostě ta největší hrůza ze největších hrůz, která vůbec šla sehnat do videa. Hoši, pletete se. Volkswagen Transporter, ačkoliv teďka tady v tom videu to vypadá, že jsem to schválně zaparkoval tady takhle, ale má to svůj důvod. I tady tahle ta kompozice. Volkswagen Transporter to měl nahnutý s Volkswagenem Transporterem pouze ve své páté generaci. To asi si myslím, že potvrdí každý rozumnej, kdo s tím někdy jel, kdo to někdy servisoval, kdo to někdy opravoval a tak dál. Jo? Taky jsme jich neměli málo a taky jsme toho zažili už s Volkswagen Transporterama docela dost. Ovšem, já tady mám dneska jednu takovou perlu, jednu takovou novinku ve videu, která vznikala úplně spontánně. Protože můj mechanik má bratra a ten bratr si zakoupil tady tohleto geniální auto. Je to Volkswagen Transporter s označením T4. Čtvrtá generace, velice oblíbenýho. Možná bych pověděl jednoho z těch nejoblíbenějších transportérů vůbec. O té pětce nebudeme to nikterak hanit, kdo to chce, ať si to koupí. Má to dneska miliardy kilometrů najetých, naběhaných, již několik motorů, několik agregátů, transmisí a všeho možného. To nás teďka nezajímá. Zajímá nás tady tento mazel. A k tomuto autu úplně základní technické data. Rok 1998. To znamená, že je to už tak trochu veterán. Ovšem jízda tady v tomto autě není nikterak nekomfortní. Navíc tady tohleto auto je ve své vrcholné motorové specifikaci 2,5, jedná se o pětiválec, kdo by to ještě nevěděl, 2,5 turbo diesel s výkonem 111 kW. Navíc, aby to nebylo ještě takový nezajímavý, tak tady tohleto je ještě ve verzi výbavový stupeň Atlantis. Navíc to má dost takových vychytávek, jako je originál lednice, která je pod sedadlem, který máte za šoférem. K tomu digitální dvouzónová klimatizace. K tomu nezávislé topení Webasto. K tomu spoustu dalších malých vychytávek ještě. Toto auto, ačkoliv má za sebou už 444 000 km, což je vcelku randál a vězte, že tady se bude dělat akorát na tom autě spojka a rozvody. Nic jiného jsem tam teďka jako tak nějakým způsobem nereflektoval. Aspoň takhle z té mojí nohy a z hlavy a z počtu kilometráže, kterou už to má. A podle toho, co taky povídal mechanik. To jsou základní věci, prostě, které uděláte na tom autě a ono se to zase bude točit dál. Zase tam nebude žádný zásadní průser, nic jako s ničím. Nejsou tady historicky žádný, no krom teda těch slabších variant, od těch 74 kW nahoru. Žádný problémy, co se týče turba, co se týče spojky, co se týče hlav, co se týče chlazení v podstatě. To auto je geniální tak, jak je. A proto taky má tolik kilometrů a proto taky je v takové stále jako vynikající kondici. Ovšem pozor, co je jediný obrovský zádrhel u tady těch aut, je jejich cena. Tak i tady tento, i tato verze Atlantis stála hrůzu peněz. A nebylo to opravdu levný. Tohleto auto kupovali dva roky zpátky, dva roky zpět. Do komentu pod toto video, hoši, všichni z vás, kteří se v tom aspoň trošku vyznáte, nebudu prosím vás vůbec, nebudu se bavit o těch z vás, kteří tam ze strany napíšou, že to má cenu 50 tisíc, jo. Pozor, pozor. Taková nápověda, je to víc než kilo, jo. Je to možná víc než... No, ale nebudu vás takhle napínat. Pod toto video napište do komentu, jakou si myslíte, že tady tohleto mělo nákupní hodnotu dva roky zpět. Budu se těšit na vaše odpovědi.
když jsem teda v tom minulém vstupu už avizoval tu myšlenku, abyste mi napsali do komentu, jakou si myslíte, že toto mělo nákupní hodnotu v roce 2021 v podstatě, tak jsem určitě nastínil to, že ta cena nebyla určitě nízká. Cena nebyla nízká z toho důvodu, protože toto jsou kultovní auta. Toto fakt není žádný Renault Trafic, žádný Movano, žádný Vivaro a žádný sráč, který vám chytne v podstatě samovznícením, co se bohužel stávalo, kde vám prostě odchází vole manuální šestikvál, kde se vám něco prostě furt sere. Tady to je opravdu kvalitní německý zpracovaný auto. Teďka jsem nasral spoustu z vás, kteří máte rádi francouzský auta, máte rádi to a to, prostě to a to, to a to. To jsou vaše věci, to je to, to nás jako milovníky tady těch, tady té staré školy jako absolutně nerozhází, že vás naštvu tím, že povím, že ten Trafic je krám, protože krám to opravdu je. Proto se taky prodává po 50-60 tisících, že? Kdyby to bylo kvalitní auto, tak to stojí prostě takovou hruzu a takovou raketu, jako stojí tady ten transportér T4. Který je víc než 25 let starý. No, ještě možná chviličku, by to mohlo jít na veteránský značky. Ovšem, to teďka není tady obsahem tady tohoto videa. Celou vlastně krásu tady tohoto jako jinak nemoc jako hezkýho a nevzhledného auta pochopíte až po nějakých kilometrech a po nějakých měsících a letech, co tady s tím autem budete jezdit. Pochopíte, jaký je to naprostý univerzál, jaký to je ve své kategorii tady takových těch malých dodávek jako etalon absolutní jako spolehlivosti a absolutně toho všeho, že tam máš takzvaně all in one. Můžeš s tím cestovat, můžeš v tom spát, když s tím někam jedeš, můžeš s tím jezdit na volnočasové aktivity. Dělalo se to taky ve formě 4x4, to znamená, že to asi jako projede docela dost, tady aspoň teda u nás v Tuzemsku, po těch českých horách. A Když si aktuálně vzpomenu teda, nebo můžu nastínit tu výbavu, která tady konkrétně je, Webasto, digitální klima, centrál, všechno v elektrice, tažní na 2 tuny a dokonce i ty silnější varianty měly potom tažní na 2,5 tuny, tak tady není nic, co by mě jako milovníkovi nějakých takových volnočasových aktivit a nějakého cestování a práce a tahání aut a stěhování věcí a v podstatě kempingu a karavaningu a všeho možného prostě vadilo. Tady to je všechno takzvaně na jednom místě. A to se bavíme o roku 1998, což už je hodně dávno. Ale teďka nám bohužel už na to nezbývá některak čas, protože máme tady něco okolo 16:15, bude se nás stmívat a už taky ta kamera to nepobere a chci, aby ty videa taky byly ještě pěkný. A tak teď si uděláme s naším GoPrem nějakou projížďku. A povím vám v podstatě reálně ten stav, jak se to prostě houpe to auto, jak to funguje, jak to plave, jak to vyjíždí zatáčky, jak to blbě zatáčí, jak to prostě je uhoupaný a starý, ale furt je to skvělý. A ještě jednou teda zmíním teda, nebo se poprosím teda všechny z vás, abyste napsali teda do toho komentu jakýkoliv koment, co se týče tady klidně, pokud máte doma Atlantise, T4, co se na tom klidně dělali, co se na tom kazí. Já tak zhruba asi vím, co a jak, ale prostě auto je vždycky kus od kusu, každý je prostě jiný. Jednou to prostě najede půl mega bez nějakých vážných investic a jednou se to rozsype prostě po 100 000 kilometrech. Což ovšem není konkrétně tady tohleto auto, protože tady toto má ještě originál motor a originál hlavu, jsme se dívali taky. A napište mi teda, kolik to stálo, ať se tam teda dopídíme té nákupní ceny v tom roce 2021. Dneska ty ceny jsou opravdu na vysoké úrovni. Ale už jenom z toho důvodu, že prostě to auto je kultovní záležitost a to auto vlastnit je prostě něco navíc. Fakt něco navíc. Nebudu se u toho rozplývat. Není to žádný Lamborghini, není to žádný Ferrari F40. Je to prostě Wagen, Volkswagen. Ze spodu prostě líška, rezavej, sem tam nějaký ulupávání solaku, sem tam nějaký bublinky, sem tam něco, ale prostě furt je to zajímavý auto, o kterém se budeme bavit asi až někdy v tom dalším videu, protože teďka nevím, o čem bych se měl bavit. Jsou zmrzlej, mám žížu a ještě stále nejsem ještě doletěnej, což jde slyšet z toho mýho hlasu.
Ale vlastně jo, proč vám to neukázat? Uděláme si takovou vyloženě prvotní venkovní prohlídku. Jak vidíte, rám ideální na srážku s liškou, srnkou, kancem a klima aktivistou. Zajímavý světla, které nejsou dneska už moc vidět. Nesmí chybět originál, sice už trošku mírně zešmatlaná samolepka s logem Atlantis. To stejné, prosím vás, ještě vlastně na bocích auta. Tónovaná celá zadní část. Aktuálně, jak vidíte, tak je to vozidlo na, nebo na plecháčích, tak bych to nazval správně. Atlantis. Tažní. Miluju kemping. Jo. Od toho takový auta jsou. Když se podíváme do toho kufru, nebo podíváme se do toho takzvaného zavazadlového prostoru, tak co nás tam dostane, je ten prostor, kde můžete spát, vyrábět děti, kde můžete v podstatě dělat veškeré svoje volnočasové aktivity. Tamhle pod tím dole je ta kompresorová lednička. Tady máte stoleček, odkládací nebo v podstatě držáky na nápoje. Tady je prostor, že semka dáš normálně svoji velkou motorku a můžeš s tím vyrazit někam do Chorvatska, do Itálie. Dáš tam nějakou nafukovačku, madračku na první rande. Ideální záležitost. Jo? Hlavně to moc nestojí, protože to žere akorát naftu. A to nežere některak moc. Perfektní. Jo, povídáte si, hoši, že to je starý krám. Jenomže tady tohleto se prodávalo v takových kvantách prodejů. Takový hrůzy, takový čísla v životě Volkswagen neměl. No, měl to. U Golfa, že jo. Tam se taky spousta z vás narodila v Golfu, ale nebo na to byla jako počata. Ale transportér, to je modla. Tak, konec tady té onanie u toho starého auta. Těšte se potom na další a ještě se podívejte na ten elegantní epesní spoiler, který to má. Není to báječné? Je to báječné. Tak za cenu dvou máte jeden. To je taková vzpomínka, pomátka na Horsta Fuchse, který v tom taky kuchtil spoustu věcí. Mrkněte se na ty, už v té době, rok 1998, na ty aerodynamické zrcátka. Jo? Fajn, ukážu vám to i z interiéru, ačkoliv tam teďka je bordel. Ale tempomat. Otočná sedačka spolujezdce. Rádio dodělávané asi, jak vidíte, že jo. Odpadkový koš mezi sedadly. Loketní opěrky. Tohle to je bomba. Podívejte se. Mrkněte se na ten detail. Takže vaše partnerka si za jízdy do Uranových dolů může krásně namalovat hubu. Kilometráž 444 028. Pecka. Okna, zrcátka, elektrika, deflektory. Více v dalším videu. Čau. Má to výborný rajt. Tak, pojď ti brumla. Musím uznat ještě tady z těch úplně prvotních poznatků a prvotních dojmů, že to auto šíleně rychle topí, jo.
šíleně rychle to topí. Co se týče sezení, tak jako jde poznat, že už ta sedečka je trošku vysezená, tak ani se nedivím na prostě necelých půl milionu kilometrů. Jsou tady potom nějaký dodělávky, kdy tady potom bratr mechanika dodělává, dodělával a dodělávat bude ještě. Každopádně nějaká ještě budoucnost tady toho transportéra je taková, že se tady bude ještě dodělávat jedna zástavba. Ta zástavba taky nebyla zrovna levná, stala něco okolo 100 000 korun a cílem té zástavby v podstatě je mít tady vlastně kuchyňku, mít tady další ještě odkládací prostory, nějakou prý sprchu ještě a tak dál. Takže plánuje se tady docela dost věcí na tady tom transportéru T4 a potom, jak vám to bude hotový, tak já budu rád, když se ještě naskytne jedna ta možnost vám to jako našim fanouškům a našim odběratelům a divákům potom ještě jednou ukázat, že to bude možná velice zajímavý počin. Nebude to už kus takové historie, nebude to mít už takovou hodnotu, ale počítá se s tím, že tady ten transportér zůstane v rodině, nebude se dá prodávat, to znamená, že ta originalita už bude v podstatě ta tam, ale zase to bude mít další prostě hodnotu navíc, což je ta zástavba a o to prioritně i tomu majiteli jde.